Čau kačeři, tak zpátky na místě činu na rozvodí. Dobrá věc se podařila, dohodli jsme se správou Národního parku, že krabičku umístíme do toho prostoru, toho občerstvovacího místa, blízko rozvodí. A je schovaná za stromkama, nebudu vám ukazovat kde, momentálně přímo za mnou. Takže když ji budete hledat, už nemusíte do zákazu, je před zákazem a myslím, že nebudete mít problémy najít. Má i důstojnou krabičku, kde je i ta originální krabička, kde zároveň pochopíte důvod, proč se ta cash jmenuje Cartedor Šumava. Protože ta originální krabička je teď v té nový dřevěný. Jsou tam udělané háčky na TBčka, kdybyste je tu chtěli nechat, nechám na vás. A bylo to super, předělávali jsme to tady za podpory dvou hledajících kačerů a strážce Národního parku Šumava. Tímto je všechny tři zdravím, byly úplně super a teď tady vidíte jejich fotky, protože jsme se prostě museli takhle společně vyfotit, když už jsme tu byli. No a já, protože jsem minule nestih údržbu svojí vlastní keše, tak teď se vydám na údržbu, takže v tuhle tu chvíli, kdy to video je zveřejněné, už by měla být puštěná, odemknutá a měli byste ji zase vidět na mapách a měli byste mít možnost zase logovat. Tak si ji užijte, snad nebude brzo potřebovat žádnou údržbu, no a když, tak ji prostě na jaře zase uděláme. Tak jo, mějte se a zatím čau, Tomíček. Tak já jsem teďko na hraničním přechodu Debrní. Je pravda, že jsem teda asi dva roky nebyl na údržbě svojí keše, že to nebylo potřeba, nebyl žádný požadavek na údržbu. Všechno vypadalo, že je v pohodě. A to se taky potvrdilo. Už jsem sem dneska přišel, ale i přesto jsem teda schránku vychangeoval za novou. Ale úplně nestačím se divit, stojím teďko na potokem, který rozděluje hranici na českou německou část. A jsem překvapený, já nevím, jestli je to vidět, tak za mnou obrovským způsobem kácení jak na český, tak na německý straně kvůli pravděpodobně kůrovci to vypadá, protože žádnej Kyril, že jo, nebo něco podobného v posledních letech nebylo a je to neskutečný. Ten cvak, který já znám jako zarostlej, tak za ty dva roky nebo tři je téměř holej teda. Jo, tohle je na té německé straně, je vidět, že tam je nějaký kácení. A to, co je vidět tady v pozadí, to jsou ty stromy, je ten kopec tam. To bylo všechno porostlý stromy a teď jsou tam maximálně popadaný, pokácený soužky. Je vidět, že jako lesy České republiky jako jedou ve odstraňování, ale to teda masakr, musím říct. No nic, mějte se, zatím ahoj. Cestou zpátky k vlaku jsem se stavil ještě na bývalý rotě pohraniční stráže Debrník, z který zmizel plot a celá se jakoby otevřela trošku, jakože se tam jako dá k ní podívat. Trošku mi to mate, říkám si, jestli to není cesta do pekel. Ale na druhou stranu jsem zase slyšel, že byly plány dělat z toho domov důchodců. Tak nevím, tak možná, že se to hýbe tím směrem a kdyby tady na to video koukal někdo místní a věděl, co to bude, nebo jaký je plán, jestli to půjde dolů, nebo se tam bude něco dít, tak dejte mi to vědět, mě by to docela zajímalo. Tak zatím čau z Debrníku a já valím na nádraží. Dobu zdar. Tak já už jsem na nádraží v Alžbětině, protože mi za hodinu jede co? Protože ti za hodinu jede vlak, vole. Protože mi za hodinu jede vlak, vole. No a pro dnešek vlastně všechno. Jedna taková zvláštnost tady, že teď se na mě díváte z Česka a teď se na mě díváte z Německa. No tak to byla kravina, dobře. Takže se mějte. To je pro dnešek všechno. Doufám, že nějaký zajímavosti aspoň padly. Už můžete na rozvodí. Cash by měla být už aktivní. Já ještě jednou děkuju Standovi, kačerovi Standovi a jeho milému doprovodu a zároveň strážci Národního parku za pomoc při zakládání keše a uvidíme se zase někde na keších. Ahoj.
chce flašku. Hilfe, ich möchte nach Deutschland bitte.